Jsme mouchy nic víc a pavouk je čas. Ten do sítě vteřin teď polapil nás. Jemná jak mech a tenká jak vlas. A nikde z ní úniku není. Do denního spěchu zní přízlový hlas. Každý ví, časy se mě. Když v loňském roce postihly obec Dolní Bojanovice záplavy, strhla se obrovská vlna solidarity a pomoci dobrovolníků, firem i nadací. Obec Dolní Bojanovice se rozhodla, že letošní festival bude zároveň jedním obrovským poděkováním a připomínkou loňských událostí. Paní starostko, jaký festival se dnes tady koná a pokolikáte? Tak je to první ročník, je to Bojanovský festival hudby a jídla. Co je v jeho programu? My jsme vlastně v loňském roce si připomněli 825 let od první písemné zmínky o Dolních Bojanovicích. A protože byla doba covidová, tak nebylo možné koncert uspořádat v červnu. No a potom na podzim mě řekli zástupci kapel bojanovských, že než aby jsme seděli na sále 3 hodiny s rouškama, tak radši uděláme nějaký takový festival, založíme jak kdyby nový festival, s tím, že to bude i s jídlem venku, aby se mohli lidi procházet, takže toto se nám dneska vydařilo. Podařilo se objednat i skvělé počasí, takže jsme na Bojanovském festivalu hudby a jídla. Kdo festival pořádá? Je to takový projekt společný, protože se do něho zapojili téměř všechny hudební tělesa, co tady máme. Takže už ráno při mši svaté vystupoval mužský sbor Boxviny, potom postupně o 10 hodin děti ze základní umělecké školy, ať už taneční, hudební obory. Opravdu moc hezké to bylo. No a od 1 hodiny potom 4 báb, ženský sbor, cymbálové muziky, nádherné vystoupení bylo cymbálkový orchestr ze všech 3 cymbálek, co tady máme, zádruha Grajcar Stupava. A potom byly vlastně dechové hudby, Bojané, Šohajka, Želví nervy. No a teďka po pauze jako předkapela k Richardovi Millerovi byla místní kapela Šroti. No a teďka už netrpělivě očekáváme na pana Millera. Jak akci podporuje obec? Tak obec to celé zaštiťuje finančně a samozřejmě organizačně. Takže já bych chtěla velmi poděkovat všem zaměstnancům obce za to, že jsme takový skvělý tým a myslím, že se akce celkem vydařila. To musí teda posoudit diváci, ale myslím, že jo. A velmi bych chtěla poděkovat všem, kteří se do toho vystoupení zapojili a bez nároku na honorář vlastně vystoupili. Nádherná stage, nádherná produkce, ozvučení, obrovský obrazový panel. To vše rozzářilo náměstíčko Dolních Bojanovic. V loňském roce však obyvatelé zažívali krušné chvíle. V rámci tady tohoto hudebního festivalu chceme vzpomnět i na ty události, které se staly téměř před rokem. 21. června si připomeneme rok od toho, že Dolní Bojanovice vlastně postihly bleskové záplavy a krupobytí, kdy tady během 2 hodin napadlo 176 mm srážek. A vlastně byl jenom škody na obecním majetku přesáhly 7 milionů a poškozené byly také rodinné domy, vinné sklepy, vinice, takže opravdu škody byly docela velké. A proto jsem tady tento festival také využila k příležitosti k velkému poděkování, protože nás podpořili velmi hlavně naše občany neziskové organizace. Byla to obecně prospěšná společnost Člověk tísní, která vlastně poskytla podporu vyšší 12,5 milionu korun. Přes 200 tisíc bylo na obnovu zahrad. Dál to byla oblastní Charita Hodonín, která poskytla pomoc ze vyšší 1,5 milionu. Obecní majetek nám pomohl Jihomoravský kraj s opravama ve výši 1,5 milionu. A potom také společnost SPP Storage, místní podzemní zásobník plynu, nám dal grant ve výši 770 tisíc na opravy povrchu křižovatek. A tady samotný tento festival podpořila nadace VIA. A současně připravujeme ještě takový komunitní projekt výstavby klubovny ve sportovním areálu, kdy grant by mohl dosáhnout až 2 milionů. Takže to jsou tacovi ti hlavní podporovatelé, ale samozřejmě bylo mnohem víc i okolní obce. Vzpomenu obec Majdalena, která poslala 100 tisíc, malinká obec. V podstatě všichni i ti lidi navzájem si pomáhali, jako taková vzájemná solidarita, zapojila se do toho i mládež. Samozřejmě úplně prvotní byli hasiči, ti byli nejdůležitější. Tady zasahovalo přes 17 jednotek hasičských, takže promítali, nebo momentálně běží i šňůra na plátně, jak to tady vypadalo, že tady potok, vlastně takhle potok řeka přes hlavní silnici a vlastně vylila se voda z břehu Prušánky, ale ty záplavy byly, to říkali i hasiči, zajímavé v tom, že to bylo asi zhruba na 60 místech v obci, horní konec, dolní konec, jak to pršelo nad obcí, tak se prostě muselo počkat, až voda klesne v Prušánce, aby jsme mohla vůbec ta voda čerpat. Zlatým hřebem festivalu byl zpěvák Richard Miller se svou kapelou, který pronesl nádhernou větu na pódiu. Dolní Bojanovice jsou velkou líhní hudebních talentů.
A i proto klobouk dolů Dolní Bojanovice za to, co jste zvládli a dokázali.